vás appnet.cz. U dnešního návodu na Handoff, což je aplikace od Apple na rychlé sdílení připomínek a poznámek, také na kancelářský balíček iWork. Také dokáže sdílet telefonát z iPhoneu na Mac, iPad anebo iPod. Teď si ukážeme, jak to nastavit. Půjdeme do nastavení. V nastavení zmáčkneme obecné a Handoff má zde svůj řádek. Na něho klikneme a nahoře můžeme zapnout anebo vypnout klasickým potažením. Takže když si aplikaci zapnete, umožní vám volání. Ukážeme ten názornou ukázku. Mně se nechce. Vlastně. Tak to byla malá ukázka z možností Handoff. Myslím si, že tenhle softwarový krok od Apple je velmi vydařený, že začnou být kompatibilní Apple produkty. Myslím si, že hodně přispěje Apple Watch. Takže uvidíme, co dál bude. Takže video bych chtěl už zakončit. Doufám, že se vám líbilo a někdy příště. Mějte se.